Zdravím, já jsem Groover a dneska jsem tady na nejlepším Speedbridge serveru, kde si řekneme a ukážeme něco, co se týče Speedbridgeu a jak to vlastně funguje, jaké to je. Já se zkusím nějaký rany, co se mi povedou, tak ukážu, co ne, tak si aspoň řekneme, co zlepšit. OK, takže asi to nejhorší, co můžete při bridgeu dělat, pokud i když nemáte žádný skill, tak nedělejte to něco takového. Ano, držíte myš, neklikáte a jenom držíte S a Shift. I když tohle neumíte, i když neumíte žádný speedbridge, což je něco, když vlastně vždycky pustíte Shift, abyste mohli proběhnout, tak aspoň, když se na blok postavíte takhle bokem, ne takhle, ale takhle bokem, tak jdete opravdu o dost rychlejší. Můžete sklonout 10 bloků, jsme dali, já vám to tady to ukážu, za nějaký ten čas a teďka si zkusíme 10 bloků. Šest 3 z 10 a spadnutím. Koukneme na to, jak to jde tady. Osm 45. Je to opravdu velký rozdíl. Takže určitě to dělejte, pokud neumíte speedbridge. Pokud umíte speedbridge, tak je samozřejmě ještě spousta různých jiných techniků, které já teda neumím. Třeba ještě tohle, což je takový jako trošku divný, no, ale zajímavé je, že mě jde mnohem líp God Bridge, což vlastně, že prostě jako běžíte a prostě zase vám ukážu klip a vůbec nešiptujete, to vůbec jako neumím, ale mnohem víc by to jde, pokud jdu jakoby upwards, jo, že s tím opravdu se trošku dostanu někam. Sice moje prsty byly jako něco, ale... A kdyby vás zajímala třeba nějaká myš, která je na to dobrá, tak... Já používám Glorious Model O, za klasickou verzi a jako je to byla to svý doby, to byla nejlepší myš a pořád je velice dobrá a já si myslím, že všechno, co potřebujete, stojí něco asi 1000 korun, takže fakt super. OK, a teď já si jdu zkusit pár ranů a ještě ukážu, jak já si je dělám. Takže pro mě, když už můj personál best, tak můžete vidět je 20 vteřin 5-5-0, což mně se docela líbí, nejlepší v tomto lobby momentálně má 19:25, což je už hezký. A já jsem ten rekord dal tak, že já jsem se rozběhl, skočil jsem takhle na blok a z něj se otočím o 180, zvednu si jeden blok, pak běžím několik bloků, tady jenom takhle ukážu, jo, teďka nejdu žádný run. A vždycky po, já nevím, 15 blocích, nevím, vlastně se zvednu a jo, pak třeba si řeknu, že udělám míň, že třeba, nevím, jde 8 a zase se zvednu, abych pak vlastně na konci, jo, to jsem jenom byl vlastně v výšce, jako je ten ostrov, protože jak můžete vidět, není to, nemůžeš stavět jenom rovně, ano, to by si skončil někde tam a pak vystavil se nahoru, to trvá hodně dlouho, takže zkoušej něco takového. Úplně nejrychlejší věc, jakou to můžeš dělat, je Speed Telebridge. Je to úplně nejrychlejší možnost, jakou můžeš dosáhnout. A na konci, tamhle jak je ten slow, tak uděláš double head hitter. Což pokud nevíte, co je, tak double head hitter je to, že takhle uděláte 2 a 1, 2, 1, 2. A takhle se dvakrát boxnete hlavou. Ještě tady ukážu. Je to
rychlejší. Často se to používá v Minecraftu, když třeba, nevím, máte 2x2 tunel, tak spamujete spacebar, protože je to o dost rychlejší. Klasika. Jo, je to fakt rychlejší. A tedy, jak já to dělám, abych... často mi to trvá spousta pokusů se dostat do hezkýho, jo, to je prostě... nehezký. Zase ne. Zase ne. Tak a když si dostanu do hezkýho, teďka jsem ještě zkusil se takhle rychle vystavit nahoru, tak prostě už moje oči se na ten monitor, na ty bloky tak hrozně moc koukají, už mě pálí a pokazím to. Takže jdu prostě znova. Úplně hrozný, ale chci vám dát aspoň jeden hezký čas, bohužel když jsem dal 20 vteřin, tak bohužel se mi to jsem nenatáčel, to ještě bylo, tuším před YouTubem, to jsem trošku víc tryhardil. 1.8 PvP, teďka už mě začal možná i víc bavit na 19 PvP. No zase nemrkáme. Ne, dá se pako. Ne, já jsem to měl tak blízko k krásnému ranu. A 21, to není hezký. Ale po spousty nepodařených pokusů se konečně dal krásný run. 2080! A to bylo hodně dobrý. To bylo o kousek pod mým rekordem. Takže jo, vidíte, že jak to jde, já už tady jsem půl hodiny na tom. Takže moje prsty, co vidíte? Nebo to je tak hrozně, já to nemám moc rád, ale chtěl jsem si to zase zkusit. Bohužel můj rekord jsem dneska nepokořil, ale byl jsem docela blízko s tím pokusem, takže víte co, já to ještě zkusím, dám se ještě 7 minut a jo, uvidíme, jestli se mi to povede, protože nevím, tohle mi dalo zase do hlavy, že bych to mohl dát. No, to zase. Okay. Hezky, yes, 2350, můj nový rekord. Oh yes, máme to, já jsem OK, teda jedna taková trošku horší věc je to, že tady bohužel, co jsem dal ten můj úplně nejlepší run, tak to se nenatočilo, ale ještě, že tenhle server tady má ve 3D, to všechno natáčí, všechny tvé runy, nebo všechny natočí a to by povolí ten nejlepší, tvůj personal best, takže já vám ho teďka jdu ještě ukázat ve 3D a mohlo by to vypadat vlastně i docela hezky, nebo teda ne ve 3D, ale ve třetí osobě. OK, jdeme na to. OK, tady to máme.
tady jsem krásně rychlej start. Všechno to je precizní bylo. Já jsem se přesně zastavil, dal jsem si 2 bloky a skončil jsem to v čase. 18,850. Jo, dal jsem předtím ještě teda pár ranů, ale tohle se byl teda ten můj konečně nejlepší. Ještě jednou si dokážeme. Tady byla jedna taková hodně nepříjemná věc. Kdybych bych si tady nedal ty 2 bloky, tak já bych to nedoletěl, protože jak vidíte, když já se tady trošku dám, já jsem dopadl tady na tenhle blok, takže kdybych tady nedal tenhle, ani tenhle teda, protože od tohohle jsem dal tenhle, tak bych to neměl. A tak dobrý run jsem pak už nedal. Děkuji, že ještě chvilku se to vyplatí. A jo, pokud se vám teda líbilo tohle kratší video, tak určitě dejte like a do komentáře klidně něco hezkého napište. Mějte se hezky a doufám, že se zdraví, pokud ne, ať se rychle uzdravíte. Klidně pište do komentářů, já se s váma klidně popovídám. Tak jo, mějte se hezky a čau!